Tak tohle se moc nepovedlo, ale nebudu předbíhat. Po rozloučení s Gabrielem jsem vyrazil stopem dál na jih směrem k Alicante. A tentokrát to šlo fakt skvěle. Auta stavěla jedno za druhým a cesta ubíhala rychle. Jenže jakmile jsem dorazil, udeřilo šílený vedro. Tak jsem zalez do obchoďáku, dal si pauzu a pořádně nabil elektroniku, protože venku to prostě nešlo vydržet. Večer mě napadlo, že bych si mohl něco přivydělat. Už před lety jsem se naučil žonglovat, tak jsem vytáhl kostým a šel do akce. A fakt to fungovalo. Po hodině jsem měl v kapse 15 euro. Jenže pak to přišlo. Najednou se objevila policie. A protože jsem neměl žádné povolení, vyhnali mě s tím, že tam nemám co dělat. Naštěstí mluvím španělsky, takže jsem to nakonec ukecal bez pokuty a prostě odešel. A jestli tě zajímá, jak jsem později dostal pozvánku do Ekvádoru a málem se přiotrávil jídlem, sleduj kanál Stopem světem.